Tak, dneska máme neděli 31.3. S tím, že tak nějak máme 12.16 odpoledne a rekonstrukce se nějak moc nepovedla. To víte, jak se setkáte s rodinou. Tam slovo dalo slovo a stávalo se až 11 a s tím, že teda člověk nemá čistou hlavu. Takže dneska ta rekonstrukce bude trošičku decentně podle stavu lidí, kteří mají rekonstruovat. No, dneska aspoň stihneme umýt auto, zajedeme na myčku a podíváme se potom, co je třeba jakoby připravit, a s tím, že teda se páme na výfuk a na další věci a uvidíme, jak to dneska půjde.